Tak dobrý den, já se jmenuji Pavlína Bernátová, jsme ve společnosti Bohemia Promo, což je reklamní agentura, je to moje reklamní agentura malého formátu. Teď se nacházíme na vzorkovně, my se zabýváme hlavně reklamníma předmětama, takže vlastně všechny produkty, co tady u nás vidíte, jsou věci, které my zařizujeme, které my děláme, které od původního záměru realizujeme až do toho finálního stádia těch věcí, co tady vidíte. Tady na vzorkovně se nachází zhruba 5000 položek, jsou to všechny věci, které jsme kdy realizovali, a samozřejmě i katalogové zboží, který nabízíme. Klient má neskutečně třeba kreativní přání a my ho musíme nasměrovat tou správnou cestou, aby vybral výrobek, který je reálný vyrobit a v nějakým rozumném čase mu vyprodukovat, potisknout a připravit. Takže naše úloha je třeba z nějakých zajímavých a kreativních a moc kreativních nápadů najít tu správnou cestu a dotlačit si toho klienta k takovému výrobku, aby on byl spokojený a ten výrobek se dal lehce realizovat a dodat mu. Je to otázka jak rozpočtu toho klienta, tak požadavku na dodání, na termín. Takže tyhle ty dvě hlediska jsou to základní, co nás pak jakoby dovede k tomu cíli. Tak tady máme mapičku, kde já mám nakresleno, jak mi jde zboží z Číny. Tady je vidět to město Ningbo. Vlastně takhle ta loď pluje až do Evropy. Tahle ta trasa té lodě trvá 25 dní z přístavu do přístavu. A pak z přístavu v Hamburku jede to zboží do Čech buď vlakem, anebo když na to zboží hodně spěcháme, tak jede kamionem.